Dnes jsme se společně sešli proto, abychom oslavili Vánoce v naší mateřské školce. A já vám hned na úvod povím jednu krásnou, krátkou pohádku o vánočním světýlku. A protože tuto pohádku může být právě vánoční stroneček, tak já se nejdříve musím vánočně ozdobit. Jeden domeček a v tom domečku bydlela maminka, tatínek a děti. Holčička se jmenovala Maruška a chlapeček se jmenoval Martínek. Byli to velice hodné děti. Pomáhali mamince a tatínkovi, uklízeli si hračky, uměli pozdravit a poděkovat. Každý rok se těšili na Vánoce, nejenom na cukroví, na pohádky, nebo na dobré jídlo a dárečky, ale hlavně se těšili na to, že jim každý rok do chalouky navštívilo světýlko. Já jsem si tady přinesla takový domeček, to světýlko, které to domečku už je. A to světýlko bylo kouzelné. Víte proč? Protože vždy celé rodině přineslo hodně zdraví a štěstí do nového roku. A když si to světýlko takhle podrželi v dlaní, zkuste si tak světlo v dlaní, stačí je chvílinku, tak měli zdravíčko a štěstíčko. A já jsem si jedno takové světělko pro vás dneska připravila. A budete muset zářit končinu, aby se rozsvítlo. Prosím zkontrolit, zavřete oči, všichni, Emilko, všichni zavřete oči. A já ho pošlu po kolečku, aby každý z vás to zdravíčko příštím roce měl i štěstíčko a řeknete doma mamince i tatínkovi, že to štěstíčko a zdravíčko jste si z té školky přinesli. Vždyť si cinknu na triandlo a předáte světlko dál, chvílinku si ho podrž. Podrž si ho chvílinku.
se světě jde zpátky vrátnout a zůstane s námi ve školce celý rok. A protože známe krásnou písničku o světelku, tak se všichni zaslíváme. Thank you.